Strana 54, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, kolik o souměrnosti bychom mohli u daných útvarů narýsovat. Tak, kolik o souměrnosti? Osa souměrnosti je čára, která rozděluje ten útvar na dvě části, které, když na sebe překlopíme, tak se vlastně na sebe obtisknou. Tak, tady bychom mohli narysovat tuhle tu osu souměrnosti. Tady. Když to překlopím, tak se to na sebe obtiskne. Čtverec. Určitě stejně jako ten trojuhelník, takhle, možná, že nejsem přesně ve středu, určitě i takhle. Ze zhora dolů. Když ta osa souměrnosti bude přesně v prostředku. No a u obdelníku, Tady, takhle, osa souměrnosti. Jsem v prostředku, no moc ne. Je to jenom náčrt. A takhle. Tak. Je to všechno? Aha, trojuhelník a obdelník mám správně, ale nemám správně tady ještě ten čtverec, protože další osy souměrnosti mohou být takhle úhlopříčky. Takhle to mohu překlopit na sebe. A takhle to mohou překlopit na sebe. Takže u tohoto trojúhelníku byla jedna osa souměrnosti, tady čtyři osy souměrnosti a tady u obdélníku dvě osy souměrnosti. Hm, to mě docela mrzí, že jsem tady zapomněl ještě na ty dvě osy souměrnosti, ale vy na ně příště nezapomenete.